Vydavatelství Van Hot Book uvádí audioknihu Helen Fildingová, deník Bridget Jonesové. Zkusila jsem jako zvíře. Po 2hodinové jízdě jsem zaparkovala před Alkenberryovými a v domnění, že mi ten zaječí obleček sluší, jsem se vydala bočním vchodem na zahradu, odkud se ozývalo veselí. Jakmile jsem vstoupila na trávník, všichni stichli a já jsem si s hrůzou uvědomila, že místo štětek a farářů je kolem plno dam v květovaných kostýmcích a pánů v dlouhých kalhotách a svetrech do véčka. Zůstala jsem přimrazená jako... No prostě jako zajda. Zatímco na mě všichni zírali, Una Alkenberryová se rozhlédla přes trávník ve skládané červené sukni s plastikovou odměrkou plnou kousků jablek a listí v ruce. Bridget, to je super, že jsi přišla. Dej si gin s ovocem. Nabídla mi. Měla jsem za to, že tady mají být samé štětky a faráři. Sykla jsem. Ale zlato, co pak ti Jeff nevolal? Podivila se. Nevěřila jsem vlastním uším. No snad si nemyslí, že normálně chodím jako zajda z Playboye. Chodím.